drauf. Der Mann auch? Ja. Ja, Bärzack. Mhm. To mě nebaví dlouho.
Zatím žádná odpočívka, víš? Cože? To není žádná trasa na odpočinky. No Bčko, dole to bylo kus BC, no. Popuch. Až budem místo a odpočinem, no. Tady počkám. Jo? Tady. Tam to vypadalo, že tam bude jako přechod nějaký. Tady si můžeš dát i odsedák, jo? Ne? Tady si můžeš dát i odsedák. Ahoj,
nahoře. Že to vlky tam není kdo slyšet. Není čo se chtít nahoře, až tak je tam strom ještě. Velký už je konec. No, tyhle, to si dobrá teda, tyhle. Jsi pevná? No, to úplně bomba. Jsem nečekal, že to... Bylo to dost blbý, že to bylo bez odpočinku možného. To je úplně štěr. Tam nebyla nějaká rampička nebo něco na zastavení. Jo. To je nepřímo, panenky Marie. Jo. Budeme po normální cestě. Cesta na Stoder Sinken.